kde za srdce tě berou mé růžky. Tam, kde vesele si žijou čmeláci, tam, kde brouk si z brouka dělá legraci, tam nás dneska večer možná čekají. Pojďte po špičkách a potají. Jednou časně z rána bylo na louce tolik rosy, že jí každý mohl vypít, kolik chtěl a ještě zbylo. Však taky po tom křišťálovém doušku vyjela do pavýho očka náramná síla. Čmeláčí mu domku doletělo na dvoje mávnutí křídel. Čmeldo, Čmeldo, vždyť ty nebudeš mít žádnou sílu. No jo, tak ať. A maminka se hněvala, že je mlsný. Ale to už bylo po snídani a Brunda s Čmeldou letěli na palouček, aby se cvičili v létání. A tak létali, každý jak dovedl a taky kolik měl síly. Nejlíp to šlo pavýmu očku. To proto, že ranní rosa, co se jí po ránu napilo, měla, jak se patří, říz. Jo, ten letí. Jo, veš, ještě veš, no. Jo. Teď půjde do vejvrtky, hele. To bylo. A teď poletíte vy. Připravit. Pozor. Teď. Brunda si dal záležet. A docela mu to šlo. Za to Čmelda víc radil, než lítal. No, to bylo dobré. Jo. Ale jo. Teď víc mávej křídlama. Jo. Zařaď druhou kosmickou rychlost. Ano. Kormidlo doleva. Jo. Dovolj. Co to děláte? Co to dělám? Co děláte? Vy to vidím, vy se hýňáte. Já je učím lítat. Nauč mě to taky. Vždycky mi říkali, že se nejdřív letí z dola nahoru. Jo. No? No, a z hora dolů se letí hned potom, že jo? No? Ale já tě stejně učit nebudu, protože ty nejsi beruška. Jak to, že ne? Protože berušky jsou červené, jo, a mají černé puntíky. Ale já jsem ještě malá. No, říkaj. Tak bys měla mít malý puntíky, ne? Pojď a nebreč. Budeme létat spolu, jo? Malá a žlutá bez teček. Malá a žlutá bez teček. I sluníčko se rozhněvalo. Na tak protivného Brundibára už nechtělo ani chviličku koukat. Tlustá kroupa. Jo, co to je? No co, kroupa? A to je moje kroupa. Co? Padla na mě. A s tou si teď budu hrát a vy si můžete jít lítat. No tak si nech ty. Moc se ji ustoupí. Neutíkej mi. Jo, teda. Spadla kroupa do kraje, hrej si s ní, než roztaje. Spadla kroupa z nebe, sáhni si jak sebe. Nech mě, prosím tě. To je studený. Hele, běž pryč. Čmeláku chlupatý, už ti šlapu na paty, zima tě obsádá, už ti lezu na záda. Mámo, táto, ona mě honí, vypadá to, že mě dohoní. Podvora studená, až jí chytím, bude má, zavřu jí v sednici. Udělám z ní lednici. No jo, no protože kroupa, no, kroupa je hloupá. Jú, to je dobrý. Kroupa je hloupá. Kroupa je kroupa, protože je hloupá, ale hlavně s ní legrace. Hele, kroupa, chyť se mě. Kroupa, slyšíš?
Slyšíš, kroupa, chyt mě a mažem boba, pojď, kroupa. Už se valím. Čmeláku chlupatý, už ti šlapu na paty, zima tě obsádá, už ti lezu na záda. Mámo, táto, on na mě honí a vypadá to, že mě dohoní. Potvora studená, až ji chytím, bude má, zavřu ji v sednici, udělám s ní lednici. Zavoláme sluníčko. A tak roztáhli křídelka a letěli naproti sluníčku. Sluníčko! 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 Sluníčko hned vyskočilo na oblohu a hřálo, co mu síly stačily. Och, můj život, životek, velmi rychle mi utek, kroupy v teplém kraji. Tají, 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 tají. No, vidíš, vidíš, co z tebe zbylo? Samá voda. Jú, to je krása. Čmelo, bráško, ozvi se, čmelo. Čmelo. Jú, Peruško, teda... Tobě to sluší, ty už máš puntíky. A Čmelda mohl na Berušce oči nechat. To sluníčko mi obarvilo kabátek na červeno a vymalovalo puntíky. Pojďte se ještě trochu proletět. A tak letěli všichni společně. Letělo se jim náramně. Sluníčko se vesele smálo na celý svět a na Čmeldu už se nikdo nemračil.